Tak jsem tady zpátky s dalším partem nové série, novostaré spíš teda. Tady si uděláme dveře. Tak. Děláme dřevo. Jo, já jsem se vlastně chtěl ještě kouknout na to, jak se mění ten pohled, takže moment, jo, hned jsem tady. Tak, jsem tu zpátky, jak vidíte, s novým pohledem. Novým pohledem na svět. Konečně jsem to zjistil, dělal se to F5-kou. Já jsem tam nemohl najít. Takže jsem se zeptal kamaráda, jak se to dělá. A konečně můžeme pokračovat dále. Tak, tady si pak udělám nějak okýnka. Okýnka. Uděláme jedno. Tady to navýšíme radši takhle. No, uděláme takhle větší okýnko. Tak. To zase dám takto půl hoďku. A tady si uděláme okýnko takhle. Ty vole, ty chuju! Jak to, že jsem se nezabil? Cheat mod? Jo. Sorry, ale nevyužil jsem ho. Ty vole. Dobrý no, to tady budu takhle padat pěkně asi. Já si tam musím udělat ty dvířka. Padací. No tady samozřejmě nevylezu, že jo? Tak. Dobré. Nečum. A já ti tady udělám pořádný okno, aby si se nemohl, ty chuju. Proč jsem si to dělal takhle blbě? Jo, tady si uděláme pěkně výhled, jo. Uděláme to prosklený celý ten barák, ať vidíme na zvířátka, jak tady běhají. No kachnu, ale ty mi sem nebudeš lézt do baráku, jako. To zapomeň. To je můj domeček a udělej si svůj. Tedy ať vidíme život. Já nevím, jestli to, ty zvířata jakoby nezačnou být agresivní, když je noc. Těžko říct, ale každopádně musíme udělat co nejdřív sklo. Ten důl v tom baráku asi nebyl úplně nejlepší nápad, protože tam budu padat určitě. Důl. To udělám takhle, abych tam nespadnul vždycky, jenom takhle slezu o stupínek do lejc a pak poletím. Já už tady lítají ty kuličky. Tak, já jdu na písek. Vypálíme písek, uděláme to. Uděláme sklo. Ať to máme hotový a budeme pokračovat v těžení dolů. Tady to necháme, ať nám to tady zbytečně nenateče ta voda. Jo, tady to necháme, aby nám to nenateklo a já to prokopnu. To jsem ale inteligentní. Koukám, že jsem teďka udělal právě tekoucí vodu, že jo. Zachráníme to ještě nějak? No jo, nevím, jestli to zase... A zpátky, jo. A zdroj vody u baráku, není to pěkný. Jo, dělá se tekoucí z toho, no. Ale vlastně to možná, že se to vyrovná, no, nevím. Jo, dobrý. Kachno! Potřebuji maso. Tu máš. Pojď sem. Je to krásný, jak tady se nerespawnují ty zombáci, nic. Jenom dáme... Jo, škorpioni, aha. No to je podobný, no. Takže myslím, že z těchhle zelených se udělají další tři. Tři oškliví škorpioni. Co
Se nemám teda tolik uhlí, abych si mohl dovolit to vypalovat tady nějaký to mokínka, ale bohužel budeme potřebovat, že jo. Tady ještě dodělám tu střechu. A tím máme. Tady slyším nějaký hada. Necítím se bezpečně bez těch oken. Sičí, naštěstí neublíží snad. Tak, ale ne. Tak, dřevo si dáme do truhličky. Takže tu máme. Uděláme si ještě pár žebříků asi. Přeci jenom žebříků není nikdy dost. Co? Jo. Já to vlastně musím udělat z těch tyček, jo. Tak. Teď už to bude dobrý. A ještě takhle. Dobrý. Hade, co mi tu lezeš? Jestli mě kousneš, tak já se leknu. To nebude dobré. Aspoň ty dveře zavřem teda. Tak, jak vidíte, lagy nejsou prostě paráda. Trošku teda, jako trošku to cuká, ale teď už mám 30 fps, no to je nádhera prostě. Předtím jsem si s tím mohl to možná tak nechat zdát. No, ono naštěstí to uhlí tolik neubejvá. Proč to tady vajce? Já teďko vůbec, jo, takhle se to dělalo. Dobré, 32. Dáme si takovou boudu u vody. Takovou chatu. Tak. Kdyby nám to stačilo? Asi těžko, že jo? To ani náhodou. Ještě jeden. Pak už to možná stačit bude. Tak, nebudeme plejtovat, dáme tam tohle. Tak, další. Rozmístíme. Tak. Tak. A je to. Pohoda. Teď už nám sem nic nepoleze. Tak. Vyrobený kraviny si dáme tadyhle. Abych se to ještě mohl teda rozdělit trošku líp, že bych si dal někam ještě jídlo, někam semínka a tak. Ale když to dám do jedné, tak by to vlastně nemělo vadit. Teoreticky. Sem to nejde vlastně. Moment, já to mám jinak. Já bych si ty druhličky mohl dát vlastně tadyhle. Tohle si to dáme do pič. A mám si jedno dřívko. Dáme to sem a tu druhličku dáme takhle na to hezky. Proč je obráceně? My god! Tak jak jí mám dát, aby byla dobře? No vidíte, co já? Co to je za hovadinu? Co si to na mě vymýšlí? Obráceně se otoč! Bože. No takhle to jde? Takhle to nejde? Že bych musel se shiftem? To je jedno. Teď na tom nezáleží. Tak, já si hlavně udělám ještě tohle. Tak.
Tadyhle si dáme materiály, všechny asi. To máme, uděláme si ten kovový krumpáč. Jo, dobrý, vzal jsem to. Uděláme si krumpáček. Železnej, tenhle ten. Ten už za chvíli půjde. Ale určitě si uděláme i kamenej, protože aby jsme tam zbytečně nemuseli se vracet potom. Sekirku tu už nebudu asi potřebovat. Uděláme si ještě jeden kamenej. Tak, pak se vrátíme, když tak. Mečík, ten bude taky potřebovat novej. Že tenhle nám za chvíli dojde. Ať se nám zmizí tam ten. A možná mohu ještě ty krumpáče i takhle udělat a ještě uděláme. O. Jo, lopata vlastně taky budeme potřebovat. A se to spojí takhle? Jo. Tak, a je to. Je řešeno. Tohle tady nechám, tohle taky, tohle taky, tohle taky. Seřadíme a nazdar. Tak, tadyhle si uděláme teda na tyhle. Tadyhle uděláme třeba jídlo. Jo, asi jo. Vejce, se mushroom. A tadyhle to uděláme takový ty kraviny, jako je tohle z toho. Nevím, co se dělá s tím krokhide. Je to z krokodýlu, ne z želv. Jak jsem říkal v minulém partu, že je to z želvy, tak jsem se teda seknul trošku. A někde udělám asi i truhlu na výrobky. Protože já bych ji měl. Tady. Hej, proč se mi takhle otáčí, blbě? Hele, creeper. Nečum. No nebudeš tady bouchat, ale si nemysli. Odkaď vylez jako. Vám, že nevylezou tudy. To bych se teda z toho asi trošku po, kdyby mi tady najednou vlezli. Jo, to si vlastně nechám, tohle to tady nechám a tohle to si vem taky sebou. Tak, kuřata, dáme se vypalovat silver a pokračujeme v krasojízdě. Tady bych docela i vytěžil rád tohle, jestli se mi to povede. Tak to asi ne, že jo. Každopádně by to tady chtělo dělat nějaký ty pochodní asi. Tak. No, a my jdem dolů. Hruňk. Tady někde běhal ten creeper. Potřebovat nějaký kamení, aby jsme to tady si dodělali až dolů. A teďko nevím, jestli nejsem až dole, ale asi ne ještě. Jako zvuky jsou tady hnusný teda. Tyjo, fuj. Normálně vymazala voda tady. Jo, ono to tady teče. Aha. Já to tady zastavím. Jo. A bude to tady takhle. No, to nevadí. S tím asi nic neudělám, že jo. Tak. A vrhneme se na těžení. Natěžíme co a jak. Tady jsem si normálně úplně... Mám hrozný pocit. Z toho. To je hrozný zvuk. To je jak v Amnézii už. Já tu jsem taky hrál chvíli a... Jako nevím, no. Tam nejde o to ani, že vás honí nějaký ocas, ale spíš... O ty zvuky všechny a tohle z toho všechno, protože ta atmosféra tam je fakt drsná, jako.
To jsem viděl nějaký let's playery, jak to hráli a teda ty vole. Někteří samozřejmě hrajou, že se bojí, někteří zase to nehrajou. Hej, tak tohle ne, ale jako tady. Takhle to jsme si nedomluvili. Že mě to tady bude tahat furt takhle. Tak. Víš, já to budu skutat pod vodou, jo? Nic, najdem si jiný těžení. Co je jako škoda, že jo, ale tady pod vodou nic dělat nebudu. Jsem potapěč. To je železo, ale kolik je tady železa, jo? No, samozřejmě pod tou vodou to trvá díl. Nesmíte zapomenout se jít nadechnout, protože abyste tady nechcípli. Jako teďko já. Dobré. A tady je další vzduchová kapsa. Tak ji využijem hned. Tady je další železo. Už kopat radši nebudu, abych nepadnul někam dolů. Jaj, ono mě to tady potáhne. Hej, ten zvuk jako fakt mě znervozňuje, ale... Co to je jako? Dneska to bude takový potápěčský díl asi. Tak. Vidíte ještě jedno uhlí, to asi možná nevemem. Tak. No. A vydáme se dáme dál. Jo, ono to tady končí, aha. Je, to zase budu muset hledat někde to, jo. Kde to pokračuje. Pojď na to. Tak. Je ta voda. Nemám rád vodu. No, já jsem si myslel, že se dokopem do pěkného dolíčku a nedokopali jsme se vůbec nikam teda. Tady nějak tu vodu musím zmařit. Aby mě tady neotravovala. No, sice by to bylo hezký do ní skákat jako, ale... Že by to bylo bezpečný. Ale asi by jsem se z toho dřív nebo později zbláznil. Když tady udělám takovou jakoby, abych mohl lézt úplně dolů. Nějak divně, nevím z čeho. Bych nejradši tu vodu tady nechal, abych do ní mohl skočit, no, vždycky, ale... Víte co? Nevím to štvát, protože bych si nejradši udělal normálně cestu až dolů. Tak. Tam jsem nechtěl, to je jedno. Takhle vytěžím ještě to uhlí, jak jsem, proč jsem tady nechával, to nevím. Tak nějak tenhle díl jsem nějaký nemluvný, nějak to je mi divně a nevím, co to je. Potřebuji na vzduch nebo co.
Tak, vytěžíme tady, co se dá. Tak, pojď, no. Jaj, tam je to zase hluboký. Musíme takhle vyplnit. Úplně celý potom. Aby jsme zabránili té vodě k dalšímu průchodu. No, tak, ještě. Co to je? No tak, vylez tam. Jo, on tam nevyleze, aha. To je hňup. Jo. Jaj. Tak, a voda je pryč. Teď, když to tady prokopnu, tak už by tady neměla být. Jo. Tak, splnil jsem to, co jsem potřeboval. A je to. Paráda. Tak. No, já budu kopat asi níž. Já bych si potřeboval ještě zapnout ty bulisáky nějak. Ale nevím jak. Kolik máme času. Ještě 6 minut. Tak já jdu pokračovat tady v kopání dolů. Jako ty zvuky jsou fakt strašný jako. Normálně fakt se bojím. A nevím proč. Co tam může být horšího než creepři. Jo, už slyším krysu. Je možný, že se blížíme dolů. Jo, jsme dole. Jsme dole. A doufám, že nejsme v nějakém dungeonu. Jako v nějakém speciálním. Jak až tam padnu, tak tam chcípnu. Vůbec se mi tam nechce. Jdu si odložit věci domů. A vydáme se tam. Tam totiž je ložisko vždycky diamantů. A tohle všeho, než to tady hledat někde, tak je lepší vždycky takhle tam vlézt, prostě dolů. Je to jednodušší. Vlastně padací dvířka se dělala nějak z toho dřeva. Ale já nevím, jak to funguje teda vůbec, jo. Jasně, silver, potřebujeme iron. Tady koukám, že další uhlí. Dobrý. Tak. Tohle si tady necháme. Tohle taky. Tak takhle asi ne, že jo? Tohle je truhla. Takhle taky ne. Tohle? Trapdoor? Je divný, že jo? Když tady bude žebřík, to nemůže fungovat. Že ne? Tak to funguje. Takže vám máme dvě. Aha. Jo, jsou to padací dveře. Já to tam nedám, když tam mám žebřík, no. Bez žebříku asi nevyskočím nahoru, nebo jo?
Jo, vyskočím, aha, dobrý. No tak jo. Super. Jo. Takže takhle to nebude fungovat. My musíme dát opačně. No tak. Ty brďo, to je doba. No už to bude. No. Jo. Jo, tak teď už by to mělo být v cajku. Uvidíme. Tak, test. Dobrý. Tak. Tady vrátíme zpátky dřevo. A je to. Ten se nám to pomalu vypaluje. Vlk. Nus. Ty brďo, dneska nemám nějaký den. Wow. Tak. Tady byly výrobky, tak to sem dáme. Chodničky si necháme u sebe. Tohle si to dáme tadyhle. A tady si to dopálíme, co dám. Co se dá. Dáme si železný meč asi. Už. Radši dva. Nevím, proč dělám teďko krumpáče, ale ty se mu budou hodit taky. Tyhle ty železny tady necháme. Ať se dělá takhle. Přece. Co to bylo? Iron Nugget. To asi bude taky potřeba na něco, no. Tak asi dělá díka. Teďko nevím, co je lepší, jestli je meč nebo díka. Asi to má taky dobrý účinek, ale asi to nemá takový dobrý dosah. Tak ještě si uděláme. No dneska mi to jde. Fakt dneska mi... Co to dělám? Co to dělám? Haló? Tak, už mi zvoní stovky, konec utrpení. Takže já to ukončím. Tadyhle dám ještě tohle. A tohle si tady asi nechám, i když já to nebudu asi potřebovat vůbec. Takže já si to tady nechám, tyhle věci, a sekeru asi dole potřebovat taky nebudu. Tohle taky ne, suroviny dám tadyhle. A ukončím part. Takže se mějte, díky za pozornost, tady mi krysa leze po okně. Pohodička, že? Nevím, levituje asi. Jako chce mě, nebo? Jo. No. Jo, tak takhle normálně jako by krysy fungují, že jsou chycení za tlamu, za dřevo a takhle levitujou krásně. Jo, to je tak pro zpěstření. No what the fuck. No nic, tak jo, tak se mějte a lajky, odběry, komenty určitě ocením a u dalšího partu se uvidíme, mějte se, čau.